nevíš, co je. Ale já jsem to věděl, jenom jsem si to pak zapomněl, protože jsem, no prostě. Protože jsi to nevěděl. Aha, to jsem si ptal, poslední na to nemohl. Já jsem taky stavil jednou bombu v polovině, když jsem zapomněl, jak se to dělá, tak jsem to nějak dostavil. Honzo, kde je ta bomba? Pořád najít. Před týdnem jsem vám říkal, že se připravíte a pak to nevyšlo do konce hodiny, protože tam někdo plácal jako vy a... No jo. Sakra, jsem to zapomněl. Ano. Tak, teď se tady. Já mám dotaz, co znamená kluk jako cumel. Jako že... Asi už víš, ne? Já ti to ukážu, ty tady počkej mě. On se ti to ukáže. No já proboha. Vám se to nelíbí? Dobře, tak. Nasaď si brýle, než to budeš číst špatně. No nebudu, no. Takže, ta knížka s Bohlavou pánu, tak vypadá takhle. Dneska. Je to teda jako komedie a trochu jako drama, ale tak jako... Nevím, jestli drama jak... Komedie! Drama ne. To komedie, dobře, je to komedie. Jakou drama? Jak on furt. Drama, tím se myslí, jako že to je divadlo. No jo, no, to jsem chtěl, to jo! Já jsem na to jenom zapomněl. Ty máš 2000 pohybů rukama. Ty jsi mi neříkal o ty trávě. No. No? Takže, je to na vydavatelství Artur, vydavatelství jako tady prostě... Vydalo se to 26.8.2009, jako tady, no, z tohoto nakladatelství Artur samozřejmě ne jako on, to je jasný, že? No, přeložil to Jaroslav Pokorný, originál je italský, a je to teda ta komedie dell'arte, což jako je o improvizaci, všechno to je o improvizaci. Ale strašně moc prostoru. Tam dělá názornou ukázku. No, tak mi taky můžeš. Dobře, jste říkal, že to je strašně moc o improvizaci. Ano. Kdyby se mělo, jak to je strašně moc o improvizaci. No je tam spoustu Všimli jste prostoru si, že té jsem dělal improvizaci. poznámky o tom, To znamená, nenápadně. To znamená, že je nějaká kostra té divadelní hry a je tam prostě, mají ten prostor tam, ty co je vlastně Tam nemáš? No to je, jak se začne hodně tlebit, ne, jenom částečně. No to má jako prostě ten děj, ale... Ano, že má daný ten základní děj a nějaký ty jednoduchý prostě ty, jako, jak to budou vyprávět ten příběh, ale zbytek ty herci si tam jako dodá. Ty ti to dáš. Ty herci můžete tak, dál. Tak, zpracování teda. Ta původní knížka v roce 1745 od Karla Goldonyho v italštině. Co? Musíš ukázat na tabli, když tak ne, on koukne. No potom v roce 1994 tak to jakože zinscenovalo Národní divadlo, kde teda to přeložila ta Eva Bezdějková a režíroval to nějaký Ivan. A teda titulní roli samozřejmě s Mirdou Dontilem. No, a pak v roce 2000 Městský divadlo Brno, kde to teda překládal Jaroslav Pokorný a režíroval to Zdeněk Černý. Teda Ivanem. S nějakým Mirdou. No, postavy. Jak dlouho máš paměť? Trufalino, což je jakoby hlavní postava toho, nebo ta ústřední postava. Hodíš to pak na píc. Je to sluha Beatrice a Florinda. Zároveň, což je prostě divný, že jako jeden sluha a má pány. Proto se to jmenuje sluha pán. Ale dobrý. Pak, teda tam je ta Beatrice Rasponi, která je tam převlečení z svého bratra, toho Fredrika. Potom Florindo a Retusy, což je nápadník Beatrice, který přijel tu Beatrici najít. No, prostě jí pomoct, jako prostě říct jí. A takže kdo nebude postava? Dvoj? To je nálady. To je ta improvizace.
Takže když hraje hustá, tak začnu. No jasně, no. Pak tam je Pantolone, tenhle, který je jako obchodník, se kterým prostě má ta Beatrice aspoň přivlečení do prostě Beletra sjednat nějaký ty obchodní blbosti, já nevím, záležitosti, tak se to jmenuje. No, pak tam je doktor Lombardi, což je otec Silvia, pak tam je ten Silvio, který je zamilovaný do Klariče, pak tam je... Pak, co? Klariče? Počkej, oni jsou teplí. Klariče je kluk, holka, chci říct. Ty mě mateš. Pane učitele. Ne. No, potom tam je ten hostinský. Marek trošku improvizuje. Já improvizuju, jak to jenom jde. No, jako abych splynul s tím trošku. Tak. No, pak tam je Smeraldina, což je Klaričina služebná. Tam je teda ta Klariče, která je zamilovaná do Silvia, a potom je Číšník. To je, když si, to je samý klub tam, ty vole. Tam budu mít potom. Doufám. Tak. Teďka mě vysvětlíte, proč na tom jednom slajdu to máte tradice předchozí? Já vím velký a tam Velký. Já jsem... To seš. Já nevím, prostě, já jsem to prostě asi neviděl, no. To snad měl ty nohy? No, na to jsem zapomněl. Jo. To by nekonečná hodina. Takže, je to ale to je... To si to myslíte? Jak bych povolal zvážit svídat pod To vám někdo něco ošklivého nalál. No, to je malý, jak to je dobrý, jako. Takže, Tam. Jež, to je tak skvělý. to dodělat před dneska. já jsem pokusil. Marti, Marko, na. Ahoj. Trufaldino. Díky. Je teda chytrý a mazaný, ale zároveň úplně blbej. A já myslím, že ty ještě bude... On je takový toho moudrýho blázna. Toho prostě, on prostě, je to úplně debil, ale jako... Je to úplně nebylo, ale se podstatě chytrý a mazaný. Ano, on je prostě, on má takový štěstí, on mu všechno vyjde vlastně, to je prostě barec. Kluci proti Jak stále. může jeden Může. člověk vlastnit pro dva protiklady? Držu. No, prostě, on jako je takový, říkám, je to prostě to moudrýho blázna, je to prostě magor, ale má spoustu štěstí a taky. A občas chvílema vypadá, že neumí do 5 počítat, na druhou stranu prostě chvílema... No, neumí do 5 počítat, že jo? Neumí, no. Protože je to analfabet. A neumí číst. Ano, To je někde mám taky napsaný, možná. Nemám, ale no, má jako teda nedostatek vzdělání, neumí číst, počítat. To je ale hodně řečnej, prostě všechno překecá, ukecá, prostě. To už jsem někde... No, On si myslí, že je mazaný. ano, on si to myslí, ale to tak není. Ale No, to zase tak nevychází. no, ale jo, docela. Ale dá se to tak jako říct. Má to trošku rezonci, no. No, tak teda on jako obsluhuje ty papány, ale moc to jako nezvládá, prostě musí běhat jednomu od jednoho druhého a má s tím třeba problémy, protože jak neumí číst, tak třeba mu řeknou, oba dva pánové mu řeknou, běž na poštu, on jde na poštu, jsme dopisy a neví, který dopis dát který. Prostě je to takový. Strašně kecá. Tak ty. To jsem někde viděl. No a furt má hlad. To taky. To je taky zajímavý, jak to docela důležitá jako věc, protože furt má hlad a žádný pán mu nedá žrat. Najíst. Na papa. Na hlavu. No, na papa. Tak, můžu jít dál? Ne. Tak, Musíš. no. Pak tam je teda ta Beatrice Raspon. Je Není to... to Beatrice. Co? Není to Beatrice, když to... Já jsem to viděl, ty ne. No. Beatrice, ne, oni to tady italština. To je prostě italština. Beatrice. No, je to prostě kurážná prostě žena,
přijela teda do těch Benátek přestrojených za svého bratra. Ona chce tam najít toho Florinda, svého jako nápadního. A ono se totiž říká, no ono to je možná dokonce pravda, to teďka úplně nepamatuju, ale on Florindo zabil toho jejího bratra a ona ho prostě jde jako za ním do těch Benátek, snaží se ho najít, aby prostě ho nějak očistila a takový prostě byli spolu šťastně ožováni. No, a je teda jako mladá krásná, jako divím se, že ji nepoznali, jo, protože to je jako jasný prostě. Jo, chlap s kozama, Tak to nebylo humorný zase, že jo? No. A víš co, tak třeba si vycpal břicho. Nevycpal. No. Pak tam je teda ten nápadní Florendo Ratusy, který je prostě štatečný, je odhodlaný. A on teda zabil toho Frederika, toho bratra té Beatriče, no a dej taky prostě přijel do Benátek hledat a tak. No a je prostě krásný. Proč máte krásná velký pivo, odhodlaný velký O? Nevím, Jsou nějaká zvláštní pravidla česká, nejsou, která by stanovovala, že přídavná jména se tím nejsou. ne, ale Je velmi krásná. já jsem to chtěl podtrhnout, on je hrozně odhodlaný a ona je strašně krásná. Máš to krásná, ale... No. Tak, pak tam je teda už, myslím teda jenom, jo. Tak, pak tam je teda Klariče a Silvio. Oni jsou do sebe zamilovaní. Ona teda je zamilovaná do toho Silvia. Silvio je zamilovaný do ní, tak bývá. No, a ona ta Klariče je jako hodně naivní a jako taková jako někde prostě jako naivní. A mlčenlivá, taková jako, ne jako já. A pak teda Silvio, to je ten nápadní, který prostě, je to jako takovej strašně, je bojovnej, je hrozně výbušný, jaký cholerik, něco jak já. A je prostě netrpělivý a je strašně vášnivý, což jako zní divně, ale je to tak. Tak on to nezní divně, ono to zní divně. Že? Cholerik a váš. No. Dobrý já. Dobře. Pak teda děj. Tak. Silvio s Klaričí se vezmou. No, připravují svatbu. No, oni se vezmou. Ne, jo, vlastně oni se nevezmou, oni se nevezmou. Oni připravují svatbu. Chtěl, ale ne. No. Potom teda přijíždí ta Beatrice přestrojení za svého bratra. No, to je hrozně komplikovaný, protože ten otec té Klariče, přislíbil tomu bratrovi té Beatriče. Teď si můžu to jak se jmenovat. Federico. Ano, tak, jo, a on si oni všichni si myslí, že Federico umřel, což je pravda. Ale teď najednou tam přijede ta Beatrice, která je přestrojena za druhou. Takže ta Klariče si vlastně musí vzít toho Frederika, teda Beatrice. Ne, to se nedělá. No, a tak je to tam strašně samotný. No. Nakonec se přeruším na kolo. Tak ještě nevím, co dělat, tak nezrobí. Já jsem úplně čistý. Radši ne. Já jsem měl jenom kafe. Radši ne. Musíme se Víš, jak ta vevelka z Cancunky, tyjo, na které se dělá. No, tak, a teda ta Beatrice se setká s tím svým obchodním partnerem svého bratra, což je ten, si nespomínám, jak se jmenuje, ten prostě obchodník. No, a najednou přijíždí nějaký cizí. Jo, ještě musím zmínit. Ta Beatrice přijela s tím Trufalinem. A potom teda přijde Florindo, který se prostě potká se s tím Trufalinem a řekne, prostě pomož mi. Trufy. Dobře, já mu pomůžu, tak mu pomoct a teďka ten Florindo nabídnu aby prostě byl jeho sluhou. No, a tak si Trufalino řekne, aha, ne každý má prostě dva pány, tam pak budu ukaz. Ne každý nemůže mít prostě má dva pány, a tak prostě já mám dva. Tak to je. Dva pány? No, že bude dva pány. No, dva pány. A bude mít dva pány. Tak. Bude mít dva, to je napsané. Pán? Oběd obou pánů, to znamená, že budou dva. Obědy. Dva obědy. Jo, no já to tam pak mám jako úryvek. Dobře, no.
To nevím, si stíhám, ale dobře. No. Času dost. Takže teda se stává z toho 2 pánů. A pak prostě tam jsou takové jako lapály a s tím, jak on neumí číst, jako jsem říkal, dochází k nesprávnému doručení směnky, protože ten obchodník mu dá směnku na 100 000 dukátů, mám pocit, nebo něco takového. A teď on řekne, dej to svému pánovi. Aha, jenže kterýmu, tak on neví, tak to dá tomu špatnýmu a pak se to nějak stane správně. No, a potom... ty ne. Jo, potom si teda, aby mu trošku to vycházelo, to jeho kecání, tak si vymyslí, Truffaut si myslí tu postavu toho Pasquala, který teda jako se tam prostě tam bude ten jakoby to nedorozumění, jak byste říkal, to Pascal. No, a tak teda potom tam přichází scéna oběd 2 pánů najednou, a tak on běhá, a jde k jednomu, a jde k druhému, a zase do kuchyně, a tak dále. No a prostě strašně nestíhá a ještě mezi tím se snaží jako napapat. A k tomu mám takovou vtipnou historku, oni někde hráli někde v nějakém divadle, mám pocit, že to bylo Národní divadlo. A tam je takový puding. A on ten puding potom dává do toho ještě, aby mu ho pohlídali. A oni mu ho sežrali. Tam přijeli nějaký Němci a oni mu ho sežrali. Takže to je taková jako super. No. A mezi tím teda jako se ten Silvio snaží obhájit svoje postavení vůči tomu oživlému Federikovi, který teda přijela ta sestra, že prostě přelečení, no. A oni, že prostě mu berou tu jeho klariči, což on samozřejmě nechce. No. A potom to jde dál a pak se všechno vyjasňuje tím zaměněním kufru, protože oba dva pánové mu řeknou, vem kufry, vyvětrej je, říkají mu to chodníkovi. A on teda jde a začne větrat. No, jenže pak promíchá věci, říká, a prostě tak. No a pak teda ty věci promíchá a... Ne, prostě promíchá ty věci v těch kufrech. No a on teda jako, prostě oni pak jako přijdou na to, že vlastně ty klariče a ten... Ježišmarja, už to mám bolit, jo. Že prostě jsou ve stejném městě, ten Florindo a Beatrice, ne Klariče. No, a tak teda, a potom se oba dva pánové dozvídají, či vlastně sluha je, ten Florindo, protože on musí říct vlastně, protože jeden pán si myslí, že prostě Truffaut je jeho slova a Pasqual je slova toho druhého. No a ten druhý si myslí, že to stejně, akorát že no, a tak se to prostě se to dozvědějí a tak. A teda Truffaut potom to musí vyklopit tím, že chce si vzít tu služebnou tý klariče. Tak musí prostě požádat svého pána o svolení. Tak musí požádat o pána. Oni mu to dovolí, je to strašně krásný, všichni se mají hrozně rádi, Truffaut s tou služebnou, on s tou tam. A je to... A o čem to je? Zrekapituluj to. No, a potom tady je ten úryvek, který se vám číst nechce. Tak, mi chci spíš ukázat filmovou. No a ještě tady je, mám tady toto. Ale to se bude hodit, protože já absolutně nevím, co se tam stalo. No, tak prostě hlavní myšlenka díla, z lásky prostě člověk dokáže vyřešit. Každá dokáže. To prostě, já nevím, to je špatný kontext. Ne, prostě z lásky každý dokáže prostě věci, lež má nějaké nohy, na všechno se přijde, když jakmile někdo tak se začne do toho zamotávat a je to. No, a vliv teda díla, tak jak už jsem říkal, Truffaut je typ motivů blázna, který se později objevuje například Haškovi, Švejkovi, anebo v tom Hrabelově strýci Pepirovi neznáme. Švejka známe, tohle neznáme. Tak. No, děkuji za pozornost. Knížka, teda film, teda divadelní hra, se mi moc líbila, bylo to divné a strašně moc si užívám tohleto vyprávění s vámi, co se vlastně dělo. Co pak bys ráda? Kdyby ti napsal na tuto e-mailovou adresu, tak to dojde možná tak do prdele. No, proč? Protože to mám špatně. A nemá tam ani tečku, ne? Příjmením tečka jméno. Já vím, já jsem si to splet, chtěl jsem to napsat svojí vlastní, jenže pak jsem to napsal zbytek. Skolního, takže jsem to pokazil. Půlka školy, Tak. vlastní.
Já bych teda... Pan učitel si dal už asi 18. Facebook. 19. Počkat. Čekáme. Možná potřebujeme na zemi, takže. No nic, necháme vyrazit, já musím vyrazit. Ani tu ukázku. No ne, to já musím vyrazit. Na příště. Ne, to je rád, doufám, že tu bude dělat svou tu pánu, to bude pohodit, to bude výrazné. Já chci tu pánu. Víš co? Takže jsi se tam podíval znova. Kámo, máš mít 22 knih za 4 roky, ne? 22 stejných knih. To je náravně hezká záležitost. Je to super. A já Jako ne, že se 22 krát podíváš na super, ale stejnou. že jsi to nečetl. No, já jsem se na to